Vítejte zpátky u Anno 1404. Tahle ta loď mi jede pro mozaiku, aby ji mohla distribuovat dole. Zajímalo by mě, jaká tady je produkce mozaiky. Máme jí 24 a ty asi vozíš, co? Takže to je tak akorát. Mozaikárny jedou na 100%. Jedou na 100%, přidáme ještě jednu. A kameň tady máme hromadu. To je dobrý, co to je? Klej, kterýho máme asi moc. Doufám, že tady neprodávám mozaiku. Neprodávám. Ty seš loď, co nic neděláš, ty seš loď, co nic neděláš, ale můžeš tady konečně odevzdat to dřevo. A ty seš ta velká loď, která sem jede pro mozaiku, který máme krásných 64. Dobře, tak se naplním. Jsem s tím. Max. Tak, to je dobrý. You have a wider range of buildings available to you. Super. Proč mi to tady svítilo? Spíš tady by to mělo být, co? To je taky bug. Hele, to, a tady u toho jsem ještě nikdy nebyl. Oriental Ford nepotřebuju. Oriental Fountain taky ne. No, tak to je na nic. Ale tohle to chci. Jo. Zajímalo by mě... Počkat, co mi to ještě hlásil? Tohle to už jsem vyřešil, ne? Dále tady potřebuji postavit tu mešitu. No a všichni začnou ascendovat jak blázni. Aha, už vidím problém. Zapomněl jsem tady vynechat jeden dům. I like it. A nějaký ty lázně by měly. No jo, a počkat, jak to, že ještě nemám ty lázně? Jo, oni totiž přibudou až ve chvíli, kdy budu mít víc envojů. A to je zvláštní, co? Protože někdy, jak jsem hrál jindy, tak jsem měl těch, tak jsem určitě nedosáhnul na nějaký tenhle ten rank. A přitom jsem mohl stavět lázně. Zvláštní, zvláštní. Tak, to je dobrý. Začnou ascendovat úplně jak šílený. Ty už seš tady, chci vyložit. Jakou tady máme kapacitu 90, tak jak to vymaxuje. Kamení 18, no asi 40 bude stačit. Sklo. Se stačí po jednotkách, takhle še, ale dáme jich víc, dáme jich 10. A mozaiku všecku. To též odvez tady nahoru, ne tak se odsejvuješ. Game saved. Tady nahoru ke kleji. Tak a tady potřebujeme jednak tohle upgradeovat na max. A taky by mě zajímalo, jak to tady je s čím. Aha, vypadá to, že... Vypadá to, že stačí přidělat nějaký indigo a kobercárny, jinak silpuje fakt hodně. Vždycky ho jednu částečku to nedám. No a ty by měly začít postupovat. A když už jsme u toho, podíváme se... No vydá, jsou úplně nadšený. Úplně nadšený. Perel. Je hodně? Perel tak akorát. Perly na hrdelníky. Takže tady prý potřebuji postavit hlavně kobercárny. A indigárny. Jeden, dva... Co to je? Aha, takže fakt prostě ty kobercárny jsou potřeba. To mě skutečně překvapuje.
Jedna kobercárna. Silku máme dost, indiga ne. Velkou nory. My appointment to Grand Vizier is an exceptional honor for me. The Sultan may be young and full of energy, but he still values an old man's advice. Takže indigo. No a potom se zase budeme věnovat knihám. Hele, tady udělám potašárnu. Nebo ne. Opla. Já jsem se trošku utrh ze řetězu. Ne, dobrý. Jeden, dva, tři, čtyři. Pět. A ještě. Dosáhne to až tam. Nedosáhne to až tam. Pane bože. Tady bych mohl totiž klidně dělat sklo rovnou. Že jo? Si tady potáš, tady kvarc? No. Vůbec neváhám. Postavím ještě. Musím tady postavit tuhle budovu. Tady. Kvarcárnu. Funguje. Vyrábíš kvarc. You know. Hele, hele, tak asi jsou nový potřeby přece, no. Tohle to je ostuda. A takhle by to mohlo stačit. No. Potřebuji další indigárny. The boundaries between Occident and Orient are moving ever closer together. The Sultan has therefore sent me here to find out how the situation is progressing. Tak. Indigo spojený cestou. Indigo spojený cestou. Indigo, indigo. Koberce, potašárnu. Aby to tam dosáhlo. Je takhle, já to dokonce můžu vést takhle nahoru, haha. To je vtipný. 78, no. Ne. A další kvarcárna, taky. Kvarc není nikdy dost. A měď, tu zatím nevíme, ale taky budeme těžit. Takže potaž jede na 71. Tohle jede taky, ještě tady uděláme sklárnu. Klidně tady, jste stejně kopete do zadku, co? 93, 93, zatím nic. Tak, a kromě toho, že odsud budeme vozit koberce, tak odsud budeme vozit i sklo? Koberce, koberce, budeme vozit i sklo? A je to. No, kolik mám materiálu? Postavím i pěr? Dokážu to pěr? Pink. Došly mi kameny. Hele, ty, mám strašně málo peněz, jak to? Allah has heard my prayers. We are enjoying a better life. Málo pití, málo koberců. Koberce by se snad zase měly zlepšit. A pití musím zlepšit a... tak tady asi bude potřeba udělat obchodní budovu. Kde? Obchodní budova a kozárny. Jedna. Další. Jedna, dva. Ne. One of your plants has stopped producing goods. No. No dobře.
I'd be happy to help you. A tohle stačí, když to je jenom na tohle. Hele, docházejí mi peníze. Prach sakra. Tak jo, teďko nebudu rozšiřovat nic dalšího. Budu se soustředit jenom na to, aby všichni měli všeho dost. Tady už máme všeho dost. Koberce by měly být dobrý. Pití jsem teďko dost vyřešil. Myslím. A ještě udělám. Ještě udělám jedny ty kozy. I can't complete this important quest without your help. To dokážu, kde to je. Tady. Kozárny. Let me give you a hand. Jo, jo, za tohle to vám děkuju, že nakupujete bezcenné věci. No, pití by mělo být vyřešený, co je tohle? Moc zatlu, to mi nevadí. Není dost pití, není dost koberců. Koberce musí stále přibývat. 100%, hele, všecko jde na 100%, potřebuji postavit další kobercárny. Tohle už upgradeu, nemůžu. Postavím tady kamenné cesty, taky nemůžu. No. Tohle začne fungovat hned, tohle... taky. Production has been disrupted. Množství koberců je dobrý. Množství indiga klesá a tam to pořád roste. Potřebuji postavit ještě indigárny. Stone, fisherman, toolmaker. Všecko je to v pohodě. Všecko jsou to věci, o kterých vím. Jeden, dva, pět, jo. Tři, čtyři, pět. To je dobrý. Hele, asi nějakou obří loď, tebe. A tady těch surovin máš relativně dost, jako doplním tady dřevo. Kamení asi není potřeba. Jak se tady se sklem, sklo. Tady vyloudu třeba 4. No a potom jsem ten nedostatek měl tady zase. Tak se sem asi vrát. Tak, tohle bylo ještě jedno indigo. Ale fakt hodně to koupil. Fakt hodně. Co to nemám? Dřevo. Takže, rozvoz surovin začne být trochu komplikovanější, protože nebudeš jezdit jenom sem, ale i sem a sem. A všude uděláš to též, neboli unload toto tady. Unload toto. Dobrý. Salam alaikum. To je taky dobrý. To je, ještě tady není? Už tady je. Se sklem jsem tady na tom celkem? Dobře, vydržíme všecko, jedu si pro novou nálož. Indigo. Production has been disrupted. To nebude plný. To není plný. Kamení není moc. Doufám, že tam je spojený. Production, kde? Mozaika. Ha? Proč? Málo křemene? Toho je moc, to je přeplněný. A ty nemáš křemen. Hrome. One of your plants has stopped producing. Ty děláš, ty těžíš kvarc. Kde máme kvarcárnu?
Že by jenom tady na tom ostrově, kde dělám... Máme to? Jeden kvarc. No, tak jako ještě jeden kvarc tady máme. Což není mnoho. Co jezdí sem? Kvarců máme dost, tak jo, tak ještě nějaký kvarc, co budu moc odvážet. Klidně tady stačí zatím takhle jedna obyčejná budova. Kvarců bude dost a kromě toho, že budete odvážet, jo, a koberce už odvážíte ve velké množství, co? A další věc, co odvážíte, je sklo. Nebo na ten kvarc asi bude potřeba nějaká další loď? Lněné oblečení Alana. Koberce. Mozaika. Ono by stačilo, kdyby tady byla nějaká jedna obří loď, která by dělala tohle, co? Co si udělám? You could familiarize yourself. To nechci. Co ten crate? Tam ještě není? Tady už je? Už to stačí odvést. Fort mě nezajímá. Jako to vypadá, že koberců dost. Ale já nomádu asi přestanu řešit. Nomádi vypadají spokojený. Even temper měl by být úplně nadšený. Jo takhle. Hop. Teďko jste sem totiž... Teďko začnou ascendovat najednou. Takže bude úbytek úplně všeho materiálu. Taky jsem silně v mínusu. Co vy? Vy potřebujete knihy. Indigo nějakým způsobem jsem začal. Hele, já ty knihy asi budu dělat tady. Co na to potřebuji? Dřevo, co? Dřeva tady mám dost, dobrý, udělám tady papírnu. Ale papírna. Já nemám tady stavební budovy. Jeden papír, druhý papír, třetí papír. Knih tisk. Your water supplies are running out. Druhý. Taky třetí. Všude luxusní kameny, cesty. Nothing can stop your settlement from growing. Co to je za achievement? Your town is growing. No, věda. Tak jak jsem odblokoval ty envoje dole. A navíc mám další dávku honoru. Papír, jo. Co potřebuji dolů odvést? Potřebuji tam něco odvést? Snad ne. Jeď prostě nakoupit. Další loď, ty plníš quest, ty neděláš nic. No, budeme se muset vozit indigo. Papír děláme, knih tisk děláme, indigo nevozíme. Ale udělám tu cestu a přiřadím tam tuhle tu loď, tu maličkatou, která právě veze quest. To bude indigo na tisk. Indigo na tisk. Warehouse. Odsaď až sem. To bude muset vozit fakt. Fakt všecko, co tam bude skladem, tak bude muset přivést. A taky to znám. No, takže to už by mělo být automaticky, že jo? Hned jak tady přiveze. Jak přiveze quest. Šup. Did you manage? I am glad I entrusted this important matter to you. Co dělá? Increase speed pořád, jo, tak to je hustý. Tak to je dobrý, to je přesně. Tebe přesně potřebujeme na tenhle quest. Máš increase speed? Ne. Production has been disrupted. Ty? A musím tady obrovským způsobem zvýšit množství indiga. Obrovským množstvím. Jako. Hmm.
Jedna, dva, tři, čtyři, pět. To je dobrý. Tak kam až vedeš ty? No a hlavně tady to Noria, co? Hele, já tady postavím ještě jednu obchodní budovu. A hromadu indiga. Tady je ta měď. Všecko. Pět. Ještě jednu. Prostě co to půjde, to všecko postavím. Production has been disrupted. Dva, tři, čtyři, pět. A ještě jednu indigárnu. Jak já ji udělám? Já ji zkusím dělat takhle. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Rope art v pohodě, mozaika, protože nemá a ten kvarc furt. Když já to nemám peníze. Dobře. Jsou už even tempered, jo? Euphoric, even tempered. If we all muck in, we can turn this town into a real jewel. Ty, taky, dobrý, už máme zdroj peněz. Co nefunguje? Hemp, rope art, mozaika, fisherman. Mozaiku budu muset vyřešit, a jinak tady teď musím vyřešit pořád to indigo. Consider these building plans a gift from our population. Já na to furt nemám peníze. One of your plans has stopped. Takže plán zoufalství. Začnu prodávat suroviny ručně. Nějaký sklo, jakovýhle věci. You've got a good deal there. Pojď sem. Ty nemáš takhle nic. Takže můžeš nabrat 80 toho, 80 toho, 80 toho, to nebude ale moc drahý. Další, to je všecko, jo, hele, já musím postavit další velkou obchodní loď. Ano, to dám peníze samozřejmě. Ani dřevo. Ale zatím budu dělat indigo. A na to nemám dřevo. Ježišmarja, takže prodáme. A deal is always a welcome change. The doors of my storehouses are always open. Tohle určitě prodat. Tohle taky určitě prodat. Jak jsme tady dole s nářadím na tom? Nářadí dobrý a aspoň 40 dřeva si musím ještě nechat. Dobrý, 3700. A teď pojď sem. Ty. Jsi u vezíra? Cože? Proč už mu to nemůžu předat? Už na maximum nebo co? You've got a good deal there. Do you intend this? No a proto. I should inform the emperor. You are ready. Hele, ještě nejsme na maximum, na to potřebuju. Co je tohle? Jo, když s tím budu tradovat, tak budu mít další honor a potřebuju ještě hodně. Tak jak je tady ta velká loď? Hele, jo, přivezla mi tady automatika. Ale ne dřevo, přivezla všecko možný, ale ne dřevo. Production has been disrupted. Clay pit, protože je plný, vylož všechno dřevo. Vrať se dále nahoru. Hele, mám 11 000 najednou. Stav loď. A. Chci další hromadu indiga. A já asi už budu muset bude jedno. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Děláme cestičku takhle. Tebe další. Tak
tak tak, jo, a tady odsud se ještě dá nabrat, napojit. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, super. To nebylo taktický. Potřebuji tam ještě aspoň jeden průchod. Appointment to Grand Vizier is an exceptional honor for me. The Sultan may be young and full of energy, but he still values an old man's advice. Čtyři, pět. Špatně obestavený. Jak to, že to není žádná hudba? Škoda. Upgrade. Tak, teďko by se měl Indigo hodně zvyšovat. To nejseš Indigo. Ty seš Indigo. Kvarcu máme dost. Takže asi kromě toho, že budeš vozit koberce, tak budeš vozit i kvarc? Koberce. Shipbuilding completed. Vozí sklo jak u blbců. Já tady fakt mám výrobnu skla. Fakt mám výrobnu skla. No tak jednoduchý. Místo toho, aby tady jezdila ta malá loď, tak tady bude jezdit ta velká nová loď. Rio Grande. A. Jo. Ještě vezmeš kvarc. Takovýhle množství. Pojedeš ještě navíc sem a tady ten kvarc vyložíš. Takže tady bude. No a když už jsme u toho, tak ještě víc koberců naložíš a vyložíš. Kvarc by mohl stačit v takovémhle množství. To vypadá dobře zatím. A tam ta loď zatím bude fungovat taky, ať se ty koberce nepřeruší. Ale myslím si, že to přestane být potřeba za chvilku. Cože, já to nechápu, to tady furt klesá? Ale už to roste. A já už to... Tak to stagnuje, tyjo. Asi ještě pořád musím zvyšovat množství. Jedna, dva, tři, čtyři. No, to by znamenalo, že už odsud nic neobsloužíme. Jeden. Žádná sláva. Indigo. Jo, a já sem nemůžu já tady potřebuji další. Další velkou nory. A na to budu potřebovat. Salam alaikum. Ty děláš velký kulový. Tak jinak pojedeš ty, protože jsi rychlejší. Jaj, ty si naložíš nějaký nářadí. Nějaký nářadí taky. A hlavně tu mozaiku jsem chtěl a vezmu do jižních míst i kameny. Pojď sem. Co ty děláš? Lněné oblečení. Se jmenuje oblečení lana nářadí. A další věc, já odtud nevozím dřevo? Mě upřímně řečeno fakt překvapuje. Takže asi taky velkou loď potřebu. To ne, to ne, to ne, to ne. To jo. Tak. Ty budeš vozit tohle. A navíc budeš vozit. Vozím to ze správné strany. Navíc budeš vozit dřevo. A asi i kameň? Kameň je. No, to je dobře. A unloadovat budeš to dřevo.
a dáš tam loď. Nějakou větší, nepoužívanou. Tebe. Tebe ne. A fair trade. Takže dřevo. Tady bude potřeba vyrábět ještě víc, protože ho potřebuji těžit pro tamto město. Abych tam mohl dělat hodně papíru. 2, 3, 4, 5. Co nemám nářadí? Si ho sám vyrábím a nemám ho. Možná zrovna přijal loď, která ho odvezla. Nářadí. Šup. Rychle. Už je tady. Kamení mám hromadu. Takže udělám cesty. Kamení. Takhle. Takhle nějak pozitivně. Tohle nepůjde moc pozitivně. No, ty asi žádná sláva, ale dřeva budeme mít hodně. He. Ty jsi někam přijel, ty jsi přijel sem pro mozaiku, já už to dobře vím. Vyzvedni všechnu mozaiku. No, máme jí hodně. Odvesí tady dolů. A myslím si, že už můžu... Z čeho to bylo? Koberce? No. Ty už asi vy už fungujete obě, co? Neboli Pinta, to je ta malá? To je ta malá, tebe už můžu zrušit. A... Koberce měním na... Koberce... Sklo... Kvarc... Nevím, jestli to píše Kvartz. Kvartz. Koberce, sklo, kvarc, mozaika. Prej mozaika. Mozaika, kafe. Kvarc. Lněné oblečení lana, jo, takže taky jinak. Oblečení lana nářadí. Dřevo. Mezera za čárku musí jít pryč. Dřevo. Stavební materiál, rozvoz je jasný. A... Přemýšlím, jestli nebudu rozvážet i... Co to je za loď schválně? Jsi malá, co? Malá loď. Efektivita slušná. A jak to, že tam nahoře ještě... Ještě nejsou nadšený, protože mají moc vysoký daně, co? Jo, tak těch knih ještě nemají moc. Čím to je omezený? Indigem. Jenom indigem, ničím jiným. Takže indigo potřebuji ještě zvýšit. Jo, na to jsem potřeboval tu mozaiku a to už tady někde bude. Co ty seš? Ty tady všecko odevzdej. Hele, už jsme překobercovaný, ha! Tak to je vtipný. Tak to pojedeš tady pro Alvezírovi. Dále. Ty neděláš nic, jo. Ale to jsem vrátil, to je pozitivní. Tohle taky pojedem pro Alvezírovi. Dále. Ty neděláš nic, protože chceme všecko odevzdát. Já potřebuji obrovské množství toho indiga. A asi ještě nory. Hele, já tady můžu... A tady je obchod, teda quest. Paper, to by asi šlo. Jedna, co nic nedělá, druhá, co nic nedělá, ale nejdřív pojede se. A ty chtěl paper, jo. If there's anything else I can help you with. Fakt hodně věcí zároveň. Ty nemůžeš dělat nic. No, asi tady chci postavit nory velkou. You have learned a lot about the Orient. A asi tady nejdřív potřebuji postavit toto.
třeba takto, velkou nory. Ať je to co nejvíc všude. Tak. Hodně upgradeovat. Ještě. Tady není sklo. Let the trading begin. Koberce jsou drahý, to je dobrý. A co jsem to tam potřeboval? Tam potřebuji jednak papír a jednak wood tools ropes. Wood tools ropes, je to tak? Pět. Hele, je takhle. Kurník šopa. To potřebuji doprčit. Takhle se naložím plnej a pojedu prodat zbytek. To bude vyřešený. Tak. Tak. Inform the sultan of your generous donations. No. Ty seš evidentně plnej. Pojedeš sem. A ty seš ta loď, která potřebuje ten papír nabrat za chvíli. Hele, něco vyschlo. A ty tady děláš co? Ty tady děláš jenom kafe? Postojíme velkou nory. Tak to děláme takhle. To je dobrý. To zbouráme. One of your plants has stopped producing goods. Přemýšlím, to, ono to půjde otočit, teda posunul ve jeden článek víc nahoru, to udělám. Chci zbůrat tohle, velkou nory. Posunout. Production has been disrupted. Co, proč to nejde? Tak, to je v pořádku, a teďko. Dokážu tam vejít? Dokáže, no super. Tak, tohle bude fungovat, tady bude velká norie. A to už stojí jenom peníze obnovit, že jo? Myslím, že jo. Kde to zjistím? Třeba tady, kde provozu velký norie. To stojí jenom peníze. Peněz budu mít dost, ale jak mám krásný daně. Co se stane? Hele, vy už jste úplně spokojený. Tak, daně mám menší, ale začnou se mi teď dělat noblemeni. A zase pokročím. Tady asi pořád musím dělat to indigo, že jo? Indiga furt málo. Samozřejmě, že to takhle katastrofální informace hlásí kvůli tomu, že se to odváží. Ve skutečnosti to není žádný velký problém. Prvních pět. Tady musí být cesta volná. Your island now houses noblemen. Jo. Dobře, tak to není úplně super efektivní. Ale tady mám nekonečno kamení. No, noblemeni. Tak, potřebuji ten papír. Ty ne, ty za chvíli. A ještě někdo volný? Ty taky za chvíli. Ne? Ty jednak naber tohle. A jednak budeš potřebovat 10 papíru. Kam? Tady dolů. Takže sem. The aristocracy. Jo, budete potřebovat nějaký věci. Santa Maria, Maria. Hodně skla nabrat. Kamení máme, dřevo nemáme. Všecko vymaxujeme. A můžeme jít zase na jich. No jo, tady se mi to krásně plní už. Já pojedu sem.
Hej, jsem kliknul zase nějakhle. Radši escape. Mám noblemeny, to je dobrý. Jo, a nějaká ta jedna loď, která nic nedělala. To je páč, teďka není žádná. Tak s tou jsem ještě chtěl koupit tady u něj pod ty potvrzení. Stavím další velkou loď. 1, 2, 3. Se jo. That important quest that I entrusted to you. Have you completed? Let me give you a hand. Goodness gracious. To je dobrý. Paper bude, hele, jo, to seš ty. Only the very best sailors. A když už jsme u toho. In the Oriental trading fleet. Tak já tady udělám ty krávy, ne? Úplně v klidu, ale tady jsem teď založit vesnici. Lana si bude moct prodat. Lana po cestě ještě prodáme. Takže lana prodáme, budeme potřebovat kamení, ty jedeš s papírem, ty seš ta loď a ty jedeš tady pokračovat v jihu. A tady chceme postavit další indiga. Jeden, dva, tři. Asi jedno, čtyři, pět. Ještě jedno indigo tady. Jeden, dva, tři, čtyři. Je další. My tady budeme tak zaindigovaný. Co je vůbec indigo? To jsou nějaký barvy, to je jasný. Ale já jsem si myslel, že to bude třeba jenom modrá, nebo něco takového, ne? Indigová modř. Nevím, nejsem odborník na barvy teda. No a ještě postavím jedny. Ale tady zase budu muset dávat pozor, to bude nějak špatně vytížený, to je jasný. Kvůli tomu, aby tady zůstala nápojka například. Ship ready. Hele, tohle bude fungovat. Jo, tady děláte všecko kamenný už. Jo, je škoda, že tady není víc úrovní cest. Tradá! Tak, indiga bych tady měl mít opravdu hodně. Jakým tempem se mi tady vyrábí papír? To už máme vymaxovaný a vy už jedete na 100%. Hele, a noblemani. Ah, to je krása, to je krása. Nemáte dost piva, takže příště budeme muset udělat pivo a začít dělat hovězí maso. Sem ještě přidáme ten papír. My request. May Allah bless. Dobrý, dostal jsem kafe. Ale kam jsem ho dostal? Cože? Tady není. Tady. Tak rovnou ho odvezeš sem. Dále. Ty budeš zakládat nový ostrov. A ty... Jseš úplně nová loď. Aha. A ty si sem dolů vezl materiál. Hodně skla, to je dobrý. Další materiál asi můžeš odvést. Sem už ne, tady je to plný. Tady už to taky vypadá plný. Ten pozitivní, tak se vrátíš zpátky nahoru. No, a příště tedy uděláme pivo, hovězí maso. Pivo vypadá téměř přijatelný, ale už není. Pivo, hovězí maso, a to je taky vypadá dobře. A takže tady to budeme muset rozšířit, abychom měli víc envojů. Tak se uvidíme příště.